Hezký dobrý den, vážené posluchačky, vážení posluchači. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Rádia na svobodném vysílači CS. Posloucháte cyklus pořadu Hovory u Klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Naším hostem je magistr Petr Hanek. Pane Haneku, vítejte u nás. Dobrý den. Petr Hanek se narodil 20. ledna 1946 v Ústí nad Labem. Je český zpěvák, skladatel, producent, hudební vydavatel, politik a několikanásobný kandidát na senátora. Větší část dnešního pořadu bude sice pojednávat o politice vzhledem k ustanovení kandidátky rozumných, o které jsme tu částečně referovali například s Adamem Bartošem, ovšem závěrem se dotkneme i jeho hudební kariéry, která je neméně zajímavá. Nyní je tedy Petr Hanek předsedou strany Pravého rozumu, a to od 3. dubna 2002 a zároveň předsedou společné kandidátky zhruba 10 stran s názvem Rozumných. Strana Zdravého rozumu se přejmenovala někdy v březnu na Rozumní stop migraci a diktátu EU, peníze našim občanům, důchodcům, dětem, zdravotně postiženým, 3. Ostatní strany, podle volebního zákona se to jinak nedá dělat, než že ostatní strany podporují tuto stranu. To je podobný systém, jako měli třeba Topka s podporou starostů. Jo? Je to podobný systém. Není to systém jako lidovci a starostové, kteří jsou v koalici. Toto není koalice, toto je jedna strana, kterou podporují další strany. Jinak se to prostě nedalo udělat a my jsme taková strana, dalo by se říct, taková přijatelná, takže ty další strany mají určitý rozptyl mezi více jasným označováním pojmů a mezi, dejme tomu, sociální strukturou, mezi ochranou přírody a tak dále. Čili toto je tento projekt, který by mohl mít naději na úspěch, neboť není ve své podstatě jednostranný. Je teda skutečně, dalo by se říct, rozumný. Zkusme se tedy podívat na tu kandidátku společnou vaší. Na úvodem zkuste nám prozradit, kdo přišel s tou myšlenkou udělat něco s částí roztříštěné alternativy v České republice a pokusit se jí sformovat do určitého společného celku, uskupení rozumných. Byl jste to vy, nebo to přišlo? Ne, já jsem to nebyl, ale shodou okolností už, protože já cítím, jak se říká, jako umělec cítím dobu. A já jsem věděl, že něco takového musí přijít, protože ta scéna vlastenecká, já bych neřekl, že jenom vlastenecká, ta rozumná, protože dneska se dělá spoustu nerozumných věcí a ty velké strany mají jediný zájem, aby vlastně oni nemají zájem za celek, ale za jednotlivé kandidáty, aby se znovu dostali do parlamentu. Tak, pardon, naše strana má takovou tu věc, že kandidáti za naší stranu budou většinou na konci těch kandidátních listin jako podporovatele. Takže já jsem udělal tento krok, že jsem přezval stranu Zdravého rozumu na tento delší název, aby vyjadřoval svým způsobem i orientaci a program té strany. Ovšem, já sám jsem byl pozván na taková ta setkání těch stran, která se uskutečnila v sídle Úsvitu. Byl jsem tam jednou, to jsem hned odešel, protože jsem byl odvolán k nějaké jiné věci, takže jsem se ani nezúčastnil jednání. A potom jsem tam byl podruhé, to bylo zase, myslím, že měsíc na to. A tam jsem tedy začal jednat, protože jsem viděl, že tam jako psou lidi o různé maličkosti. Jo, znáte to, jak to je? Jasně, znám to velmi dobře. A potom mě oslovila strana Změna pro lidi. Ta zase oslovila mě, protože, a to jsme měli jednání na hlavním nádraží. A tyto dva proudy se slily dohromady. Já jsem tam na tom setkání u Úsvitu viděl Adama Bartoše a protože jsem Adama Bartoše znal předtím, protože on mě někde v nějakým článku, když byl ještě novinář, napad.
Já jsem takovej, když mě někdo napadne, tak jdu hned za ním a chci si toho tedy vyříkat. A on přišel, že mě, že to nebylo zcela jaksi po právu, co mě napad. A od té doby on uznal to a od té doby se ho svým způsobem vážím, že není takový ten, dalo by se říct, člověk, který jde jenom jedním směrem, že má jenom svou pravdu, jako je mnoho těch předsedů takových těch stran, které jsou víceméně tvrdší. Jo. Ale on poslouchá, naslouchá a to je strašně důležitý. Dneska lidi nedokážou naslouchat jedni druhému. Ani v politice, to už vůbec ne. To vidíte, že každý v tom parlamentu si žvaní to svoje a neposlouchá, nenavazuje na ty rozhovory, který, nebo na ty příspěvky, které jsou před ním. Rozumně chtějí naslouchat. Chtějí naslouchat všem lidem. Víte, třeba dejme tomu občanská společnost, to je dneska slovo zprofanované, protože se tím myslí úplně něco jiného než občanská společnost. Občanská společnost jsou lidé, kteří mají zájem o to, aby se společnost vyvíjela dobře. To znamená, kteří zvažují ta rizika, která se na nás valí. A kandidátka rozumných, to znamená s podporou národní demokracie, změny pro lidi, demokratické strany zelených, pozor, to je velice zajímavá strana. Ano. Nejsou ty zelení, jako který jsou takový ty, já nevím, politický zelený, který chtějí zbourat atomové elektrárny a aby vyhrát auta ze silnice a tak dále. To je strana, která čistí lesy, která se stará třeba o opuštěné koně, která je proti, ne proti, která je pro přírodu. Dřív, jako já si pamatuju hodně věcí, bylo takový hnutí Brontosaurus. Tak ta demokratická strana mi to hnutí Brontosaurus připomíná, že jde skutečně o přírodu. To znamená, že to jsou některé strany právě z této kandidátky rozumných. Já bych se jenom pozastavil nad tím, vy jste částečně se dotkl tématu občanské společnosti a apeloval jste na to, že vy jako umělec cítíte dobu. Nemáte právě obavy z toho, že 80, ne-li 90% vašich kolegů umělců cítí tu dobu naprosto jinak a inklinuje spíše k té sluníčkářské straně doby a v podstatě interpretuje ta nebezpečí naprosto odlišným způsobem, než to chápeme my? No, já vám řeknu, že ta vaše otázka tato je opět jaksi ovlivněna stavem našich médií. Já vám řeknu, že 90% umělců chápe tu občanskou společnost jako my. Jenom ti umělci, kteří dostávají lidově řečeno kšefty. Prostor. A prostor, ty jsou za to. To bylo vždycky. To bylo, myslíte, že až tak je to? Za komunistů taky. Jenže za komunistů to byla tak trošku ostuda, jo, jako rozumíte, ale teď to nějakým způsobem ostuda není, já to nechápu, čím to je. Jo. Dřív, jako když no, tak všichni museli na politický festival do Sokolova a on byl dělaný jako tak nějak jako spíš jako společenská záležitost, jo. Ale všichni museli na sovětskou píseň do Ostravy, no všichni od Gota přes Rotrovou, přes já nevím, na Sokolově Benjo Band, Ivana Mátka, no všichni. Ale tady se opravdu ty lidi angažují, já nevím, tě pár těch lidí a ono jim to není ono jim to není chucpe, jako bych řekl, jako to se jim, to se, je to prostě, bavte se s kterýmkoliv muzikantem, když kdo se dostává do médií, jenom pár, šest produktů, tak kdo tam je dneska, já to nebudu vymenovávat, ale si to vemte, kdo tam je, jak dlouho zpívá, jo, takhle nahoře. Já nemyslím ty umělce, který jsou ještě ze staré doby, protože si to lidi vyžadují. Dneska nejsou žádný nový hity, který by já se zase vrátím, já bych nechtěl mluvit o tom umění, ale dřív bylo daleko víc úspěšných českých skladeb v zahraničí, ať už vezmeme Karla Svobodu v Čelku máju, anebo Dalibora Baslera. Truly, truly, to zpívala Brenda, teď vám nevím, jak Brenda Lee, nebo jak se jmenovala, to bylo rok na žebříčku v americký parádě, dneska nic takového vůbec není. Dneska prostě ty věci, dneska si každý ten muzikant
občan skládá to svý, ale když to skladatelství je profese, která se učí, která má svoje zákonitosti jako architektura. Dneska si to každá ta skupina, která jede, si to napíšou sami. A většinou jsou ty věci, které se vám do hlavy nevtisknou nějak. Jo? Protože, a taky podívejte se, dneska jsou všechny ty festivaly, tam máte 20-30 souborů, je to úplně jedno, kdo tam hraje, ty lidi tam jdou se setkat. Dřív se chodilo na, jako se chodí dneska na ty zahraniční, třeba na Pink Floyd, nebo já nevím, dřív se chodilo na Elan, na třeba i na nás, na Vávru, na Maximum. Jo. A tak dneska je to tak, že je to všechno takový, dalo by se říct, davový. Osobnosti se nehledají. V podstatě k tomu se dostaneme v druhé nebo koncem druhé poloviny dnešního rozhovoru, ale bychom se věnovali té politice v první části, protože v podstatě to je to důležité, co se tu hraje teď v první době. My jsme se trošku odklonili od toho hlavního tématu. Vy teď objíždíte kraje a sestavujete osobnosti reprezentující kandidátku Rozumných. Co už máte hotové a co vás ještě čeká, než sestavování dokončíte? Máme už 300 skutečně hotových prohlášení kandidátů, což je úřední dokument. Čili to nejsou jenom nějaké povídání sem tam kolem, jo, to je skutečně úředně. A ta naše kandidátní listina, to dalo by se říct, že jsou to skutečně představitelé celé té široké občanské společnosti. Jsou tam špičkoví onkologové, primáři oddělení, ale i prodavačka, i třeba, já nevím, kovář, nebo, rozumíte, celá škála obyvatel České republiky. Na to prostě dbáme, aby to nebyla elitářská strana pro elity. Rozumím. Ale elity tam jsou taky, skutečné elity. Ale aby to byla strana, která nebude se zajímat o potřeby miliardářů. Podívejte se, dneska se zaplavují billboardy celá republika další miliardářskou stranou. Nestačí nám jedna, budou další dvě nebo tři. No samozřejmě my ty peníze nemáme na to. A my ty peníze na to, jelikož nemáme, tak je na to dávat nebudeme. Za nás budou pracovat dobrovolníci. Dobrovolníci, kteří budou zapáleni a budou rozmlouvat s lidmi a vysvětlovat, že volit zase nové a nové miliardářské strany nemá cenu, protože oni skutečně nebudou dělat nic pro lidi. To jsou jenom řeči, že to bude zase jenom volba pro strnulý a smrdutý rybník české politiky. Žádné billboardy, žádné obtěžování lidí letáky do schránek, rozmlouva s lidmi, to bude potřeba. A to budou dobrovolníci, to nebudou ti manekínky nějaký, který budou u metra rozdávat letáky, který prostě s tím vůbec nežijou. To budou lidi, kteří jsou zapáleni pro tu věc, pro změnu pro lidi. Léto pro většinu z nás znamená dovolené, čas strávený s rodinou, na výletech, odpočinek u bazénu, ovšem parlamentní volby následují hned na podzim. Jak se hodláte lidem představit, když zřejmě lidé nebudou mít chuť účastnit se přes léto politických akcí? Už máte potom vlastně jenom 2 měsíce do těch voleb. Stihnete to? No, já jsem vám to teď říkal před chvilkou. No, ale rozmluvání s lidmi, to jsou ty politické akce. Tak jak s nimi budete rozmluvat, když vám nebudou chodit? Žádný náměstí, nic. Od domu k domu, od člověka k člověku. Systémem matematické řady. To znamená, když oslovíte jednoho člověka, který tu vaši myšlenku vezme za svou, on osloví dalších třeba 5 lidí. Z nich třeba 2 lidi vezmou tu myšlenku za svou. Dalších 5 lidí z těch 2 a tak dál. To je jediná cesta, to je cesta vpřed, jinak ty všelijaký ty billboardy a to všecko, to samozřejmě, že oni třeba můžou mít úspěch, nebo tak, ale prostě zase to bude, zase budou lidi zklamaný jako třeba věcmi veřejnými, anebo i Úsvit, že jo, rozumíte, tam přijdou do parlamentu a potom se tam hádají o peníze a tak. Ne, tady jde o věc, mě už je dost na to, abych nepotřebuju se nějakým způsobem zviditelňovat. Ale chci ještě něco udělat, to znamená, jsem strašně rád, že v té spolupráci je taky Adam Benjamin Bartoš.
A je hrozné, že ta média pořád na něho čtí síru a nikdo si s ním nepopovídá. Ano, ano. Ten jeho antisemitismus, to je ta legrace přece, to je legrace. Jak může být Bartoš, Benjamin Bartoš antisemita? A my to dokážeme i na našich kandidátkách. Tam budou lidi, kteří skutečně by s antisemitou nemohli spolupracovat. Si to přeberete, jak chcete. Jo, opravdu tam budou kapacity velký, který... a já bych, skutečně já teda nevím, jak je to vaše médium poslouchaný, ale já bych apeloval na slušné novináře. Udělejte s tím Adamem Bartošem rozhovor, opravdu relevantní rozhovor. Oni furt jenom na něho lijou kýbry špíny. A my, kteří jsme ho poznali, víme, že tam není zbla pravdy. On udělal spoustu nešikovných věcí, je mladý, že jo, samozřejmě. Prostě to jeho srdce je zapáleno pro věc a já jsem poznal málo politiků, kteří by věci dělali pro věc. Hodně z nich to dělá pro peníze, ale on to dělá pro věc. On se v životě mi nezeptal na finanční stránku věci, že jo, protože my už to děláme od roku 2002, tak víme, začne toho loket. A to si na něm strašně vážím. Ani jedna otázka nebyla o financí. V podstatě my jsme s ním před 2 týdny měli rozhovor tady na Svobodném vysílači, takže určitě se tento deficit snažíme nějakým způsobem zvrátit a vyplnit, který o Adamovi vzniká. Takže vy nemáte tedy obavy, že vám lidé, když budou popíjet v odpolední siestě kafíčko, vy jim budete zvonit na dveře a budete jim vykládat volte nás, takže vám nezabouchnou před nosem, když se budete chodit. My je nebudeme obtěžovat. Podívejte se, každý má své známé, ale v podstatě ono mluvit o politice, ono to není tak úplně negativní. Jo, když se ležíte na pláži, vedle vás je nějaký váš ten známý, tak se furt mluvíte o politice, prostě nadáváte. Ale my místo toho nadávání nastíníme cestu pro ty lidi. Jo? Cestu, protože když nastíníte cíl, tak vám každý řekne, no jo, ale vy nemáte peníze, to tady podívejte, já nebudu jmenovat ty strany, se podívejte, kdo teďka zaplavuje billboardy ten, že jo, český prostor. Nebudu jmenovat, já nechci být negativní. Ano, já rozumím. Jo, rozumíte. Tak a dokonce jednoho našeho bývalého lídra vzali k sobě, pač si mám ten dojem, že ten to neměl tak čistý lídra z krajských voleb, jo. Tak když budete říkat pozitivní věci, co chceme, teď my máme, oni pořád na bar to, že já nevím to nebo ono. Ale všimněte si jednu věci, když potřebujete nějaký lék, který byl třeba tady u nás normálně dostupný, že se tu vyráběl léta letoucí, teď zjistíte, že není, ani není náhražka za něj, jo? Nějaká ta generikum, protože celá výroba se prodává do Ameriky nebo do Německa nebo kamkoliv. Podívejte si, my máme, já vám teďka řeknu z toho našeho programu, jo? My tam máme velmi pečlivě rozpracovanou zdravotní a lékovou politiku. Ten ano, program, který je na jednu stránku, pač na to jsem říkal, hele, až budeme dělat ten program musí být na jednu stránku, ale potom tam musí být rozpracování jednotlivých kapitol, jo, to budeme dělat za čas. My máme v tom zdravotnictví, máme takovou věc, že je potřeba znovu vrátit lékovou politiku ve prospěch českého občana. Protože léková politika, pokud se dělá jenom pro peníze a na zisky, protože ty zisky u těch farmaceutických závodů jsou poměrně dost veliký, tak to není třeba ještě zvyšovat tím, že ochudíme české obyvatelstvo o jejich základní potřeby zdravotní. No, potom tam máme takovou věc, vidíte, povinnými reinvesticemi omezit nepřiměřený vývoz zisku korporací do zahraničí a řetězců. No to je strašný. Oni se tady k nám chovají jako ke kolonii. Oni všechno odvázejí. Žádný reinvestice. Já vám to potom řeknu, jak je to v muzice. No. Abychom si ty témata rozkategorizovali, nepohybovali se, nepřeskakovali z jednoho tématu na druhé, tak vy jste začal to zdravotnictví, tak se mu budeme věnovat.
Co třeba malé regionální nemocnice, které dlouhodobě trpí nedostatkem financí, kde na ně vzít peníze ve zdravotnictví, ve kterém se v podstatě každým rokem cyklicky opakují schodky? No podívejte se, my musíme přehodnotit naši vůbec filozofii. Filozofie vydělávat peníze a zvyšovat zisk je špatná filozofie. Filozofie musí být tak, že občan musí být spokojený ze státního rozpočtu. Financovat ze státního rozpočtu. Ne na obranu, protože to není obrana. Žádný 2% na obranu. Jo. Pokud bychom měli jako armádu, která by chránila naší zem a občany, tak jo, prosím, ale to proč dávat 2% do expedičního sboru, no to je nesmysl. A to jsou největší peníze, tak to dá do těch regionálních nemocnic. No a ono vlastně, já vám to řeknu i z mý osobní zkušenosti. Já jsem v životě nikdy nemyslel na peníze. I v té muzice. A když nemyslíte na peníze, tak vám sami přijdou. To samé je v tom státě. Když ten stát myslí na své občany a ne na zisky, tak se mu daří. Podívejte se třeba na Švýcarsko, nebo tak. To je stát, který vždycky myslí na své občany, protože vlastně jeho občani neustále, kontinuálně svými referendy ten stát řídí. A politici jsou jenom výkonnými pákami vůle švýcarského a kantona, švýcarské kantonu obcí a státu lidu. To, podívejte se, Tomio Okamura tam má pořád tu přímou demokracii. Podívejte se do historie. To v českém politickém prostoru toto první začala prosazovat strana zdravého rozumu už někdy 2006, jo, nebo 2002, už nevím přesně, kdy jsme to tam měli. To je základ referenda, ale referenda taková, jako třeba volby do Senátu. Jo, když nepřijdeš k referendu, je to tvoje věc. Měl jsi možnost se ozvat, měl jsi možnost se rozhodnout pro tu nebo onu eventualitu, když jsi nepřišel, nedá se nic dělat. Přišlo k referendu 10%, ti, kdo zvítězili, tam se to bude ubírat. Takže abychom zase se vrátili k tomu zdravotnictví a dokončili to, takže jste rozhodně proti zavádění vyšší spoluúčasti, proti poplatkům ve zdravotnictví, jak to bylo třeba dříve za pana Tomáše Julínka a tak dále. Prostě proti všem těmto neduhům ve zdravotnictví, které v podstatě nic nevyřešily, ale zvýšily v podstatě kromě zdravotního pojištění i finanční náročnost pacientů. No, tam je jediná věc, snad ten poplatek v nemocnici, jo. Pokud je tam někdo a nemá peníze, jo, je to chudý člověk a pokud má jako skutečně těžkou chorobu a není tam delegován svými vnuky nebo svými syny nebo dcerami, aby se zbavili těch starých lidí, tak těch 100 korun, když tam je někdo, já nevím, týden, tak stejně musí, já nevím, nebo nějakou částku, nějakou symbolickou částku, aby se nestávalo, že ti mladší příbuzní odsunují své staré rodiče do zdravotnických zařízení. Tam by, víte, všechno se musí dělat s rozumem. Tak toto bych myslel, že by mělo být. Protože zase to zastaví určité nemorální chování nesoudržnosti rodin, který je u nás. Pojďme na další téma. Pro všechny z nás je bezesporu klíčovým faktorem informovanost, a to zejména dnes, kdy není-li člověk v médiích, jakoby téměř neexistoval. Narážím na veřejnoprávní média a jejich nepokrytou propagandu doma i v zahraničí. Shodneme se na tom, že s tím oba nesouhlasíme, ale jakým způsobem to řešit v rámci publicistických, politických a hlavně zpravodajských pořadů, jak reformovat spacákovou Českou televizi, nebo jak chcete přesvědčit lidi, že vy rozumní jste ti praví, kteří s tímto kolosem v Kavčích horách dokážou něco udělat. No, to je skutečně těžký oříšek, ale zase bych vám řekl, že v té televizi nejsou všichni stejní. Máte tam programy, které jsou opravdu jiný. Třeba jedině Česká televize dává prostor malým stranám v pořadu politické spektrum. To, že to lidi neposlouchají, to je jejich věc, že nezajímá politika, ale tam je skutečně prostor pro ty neparlamentní strany. To zase nikde jinde není, v jiných televizích, soukromých a tak dál. No, podívejte se, ono je to tak, vždycky ta televize slouží tomu, kdo má
v té radě České televize nejvíc zástupců. Ano, ano. Tak prostě teď se dělala nějaká reforma, nebo je na tapetě, která zase to udělá ještě horší. Jo. To, já jsem tak trošku konzervatista, nebo konzervativní člověk. Já si říkám vždycky, každá změna jenom k horšímu. Jo, tak nevím, no. Jak byste třeba komentoval volbu ředitele České televize, kterou opět vyhrál staronový ředitel Petr Dvořák, který ve finále zvítězil nad ředitelem Primy Martinem Konrádem v poměru 15-0, takže všichni členové rady volili pro Petra Dvořáka. Teď jsem to říkal, podívejte se, kdo je navolil, jo, to je normální. No. To je prostě normální, ty lidi tam mají, já nevím, 26 tisíc tam měli, když jsem to ještě nějak se trošku o to staral, měsíční plat, že tam čtyřikrát si přijdou za měsíc sednou, nebo dvakrát dokonce na odpoledne. A ten předseda rady měl, já nevím, to bylo před 10 lety, 41 tisíc. No tak a kdo je platí, ty lidi? No Česká televize. No tak samozřejmě oni zase dělají to, co chce Česká televize. To, víte co, jedna věc je asi taková. Já bych to viděl jako státní televizi. Je to hrozný, ale prostě ta takzvaná veřejnoprávnost je ještě horší než ta státní televize. Státní televize sponzorovaná nebo prostě placená ze státního rozpočtu, zrušit ty poplatky televizní, jasně, i rozhlasový. Je to totiž stejně úplně jedno. Ta veřejnoprávní televize se vlastně chová jako státní televize. S tím, že když se někdo znelíbí i z vlády, tak na něho čtí síru, když někdo má být chválen, tak ho chválí. Hmm. Tak proč? Tak když vyhraje někdo volby, no tak to má na 4 roky. No tak zase to... V Americe ty televize jsou, máte Fox News, to je republikánská, máte CNN, to je demokratická. Každý to ví, každý si koupí, nebo si zapne tu televizi, co chce slyšet, a to tam má. Tak proto se jmenujeme rozumní. Prostě dělat věci nerozumně nemá cenu. Ty poplatky televizní jsou stejně k ničemu, protože vlastně nesloužejí k nezávislosti. Zrušit je a dá to ze státního rozpočtu. Tak, pojďme na další téma. Podle Českého statistického úřadu v roce 2016 bylo evidováno už více než 91 tisíc neziskových organizací. K tomu musíme připočíst 26 tisíc pobočních spolků, dalších 510 nadačních fondů, 1574 obecně prospěšných společností, to jsou ty OPSky. A do těchto všech spolků plynulo v roce 2016 14 miliard korun. Ve vašem společném programu formulujete další bod, a to zákaz politických neziskovek. Jak podříznout větev tomuto metastázovému bujení, řekl bych u nás, které se ocitá naprosto mimo jakoukoliv veřejnou kontrolu? Podívejte se, strany, je nový zákon o financování politických stran. Každá ta strana musíme mít transparentní účty, dva. Jeden na dary, příjmy, a druhý zprávu na výdaje dovolení. Naprosto to samé u neziskových organizací. A je to vyřešený. Je vidět, odkud mají ty peníze. Ale máme tu neziskové organizace financované ze zahraničí. Ať se jedná o známou americkou ambasádu zastřešující National Endowment for Democracy, takzvaný NED, tak i finance plynoucí z norských fondů, ze Serešových fondů a tak dále, a tak dále. Tady bychom si měli připomenout pana Babiše například, který by uvítal Serešovu univerzitu v České republice. Takže jak zamezit financování ze zahraničí tak, aby si neziskovky nenacházely různé okliky, skulinky v podobě nastrčených subjektů, třetích stran nebo osob? Jak byste tuto situaci řešili? No, existoval zákon na ochranu republiky. Bylo to zneužíváno komunisty, bylo. Ale já si myslím, že ten zákon funguje ve Spojených státech amerických. Jmenuje se nějak jinak, jo, ale prostě tento systém. Zákon na ochranu republiky a občanů České republiky. Znám trošku americký reálie, protože já mám spoustu známých příbuzných a tak dále. Americký zákonodárství, to je samozřejmě díky advokátům taky strašný, jo.
tak má v těchto věcech jasno. Má první dodatek ústavy, který je o svobodě slova, čímž pádem by Adam Bartoš být v Americe vůbec nemohl být odsouzený, souzený. A naopak Donald Trump, kdyby dělal kampaň v Evropě někde, tak by byl ještě během kampaně zavřený. Jasně. Jo. Je tam druhý dodatek ústavy o svobodě ozbrojování občanů. Ale zároveň je tam velmi, jsou tam velmi přísný takový ty sankce, kdy ty věci se zneužívají jinak, než by měly. A já to nevím, já se musím zeptat nějakého právníka ve Spojených státech, jak je to tam ošetřený. Ale ve Spojených státech je prostě útok na Spojené státy nějakým způsobem, jakýkoliv útok. To vidíte, jak teďka má Donald Trump s tím problémy s nějakýma těma svýma spolupracovníkama, že něco měli s Američanama, s těma Rusama. Jo. Tam je to velmi přísně ošetřeno. Já bych se opravdu inspiroval tím, já vím, že mi teď spousta lidí řeknou, ty jsi nějaký Američan, furt no, nejsem, jo. ale prostě to zákonodárství americký je byt, hlavně se nemění furt, jo. Blbý je tam to zákonodárství daňový, až tam se v tom nevyznáte a každý to může obejít, když je někdo chytrý a má právníky. Ale to zákonodárství, co se týká, řeknu zase občanské společnosti, tam se můžete bránit. To, kdyby psali, jak píšou proti Adamovi, už asi v 7 článkách, tak by se mohl bránit a vysoudil by miliony dolarů. Jo? Protože tam není pravda, co oni. Oni musí a musí najít pravdu. O to mají rešeršisty, kteří hledají tu pravdu. Jo? To nejde jenom napsat cokoliv. Já to řeknu prostě vyblí do těch novin, jako se to teď stává. Jo. Protože je to všechno trestný. Není trestný, co řeknete, ale je trestný, když proti někomu něco řeknete, co není pravda. Když je to pravda a vy si to obhájíte, jako ten, který to řekl, tak prostě je to pořádku. Když si to neobhájíte, tak zaplatíte tučnou pokutu. A takhle by to mělo být i u nás, v těch mediálních zákonech. Prostě, když se tady nezmění zákony, ty zákony jsou děravý. Prostě pravdu má ten, kdo má moc tady. Pojďme dál. Vy jste známý pro váš benevolentní vztah k Evropské unii, charakterizovaný snahou o její reformu, nikoli vystoupení z ní. Západní členské země Evropské unie se nacházejí v plamenech teroru. Francie Emmanuel Macron, Německo Martin Schulz nebo Angela Merkelová, Holandsko Mark Rutte, Rakousko van der Bellen. Hovoří se o dvourychlostní Evropě, což je jenom eufemismus k ještě tvrdší a těsnější integraci. Hovoří se o jednom ministru financí pro celou eurozónu, jednotné armádě, jednotných migračních kvótách. Jednoduše reforma Evropské unie je naprosto něco nemyslitelného. Co vás vede k postoji ve snaze o reformu Evropské unie, o které by mohli někteří možná prohlásit, že se jedná o celkem utopistickou představu? No, já vám řeknu, že začínám být k těm svým myšlenkám skeptický. Podívejte se, já sám mluvím několika jazyky, já mám přátelé v různých zemích. Dokonce mám kamaráda, který je hudební skladatel, je zároveň člen horní sněmovny. Uh-huh. Lord je to, jo. Znám Marine Le Penovou taky, že jo. Tak, ale už jsem tý se nepoved, ten rozhovor televizní před tím druhým kolem, to jako nebylo moc dobrý. No, znám spoustu lidí i různýho. Ono by to bylo hezký, kdyby ta Evropa byla před Lisabonskou smlouvou. Totiž my jsme byli tehdy suverenita, jestli si pamatujete, jo. Skoro jsme se tam dostali do parlamentu a hlavní heslo bylo ne Lisabonské smlouvě. Apelovali jsme na tehdejšího prezidenta Klausa, ať to nepodepisuje. On říkal, že to nemohl stejně, že nepodepsat, že jo, ale bránil se tomu. Proč? Protože každá země, nehledě na její velikost, měla právo veta. To teďka není.
Teď je ta kvalifikovaná většina, kterou prostě nedáte dohromady. A kor teď, když nastal ten Brexit, já nevím, spousta lidí bylo nadšeno tím Brexitem, no, musím říct, no, já jsem tomu taky fandil, ale říkal jsem, nedej bože, když skutečně ta Velká Británie odstoupí, tak takový rozumný názor, pohled na kontinentální Evropu z toho ostrova, jo, který byl vždycky trošku jiný než ten kontinent. Ano, takový rezervovanější. Takže to, ty Evropani jsou jednou nohou ve válce vždycky. Čím víc se budou snažit tu Evropu sjednocovat takovým drastickým způsobem, jako jste mi teďka říkal, tím spíš se ta Evropská unie rozpadne. A už jsem proto asi dát referendum o možnost vystoupení z Evropské unie, protože jo, dobře, že vyhrál Macron, jo, vyhrál, že vyhraje ta, ale ty mocenský představy těch euro, já nevím, komisařů a tak o tom, že budou vládnout celý Evropě, no to jsme si přece zažili. Nová Evropa, kdo to říkal? To je Europisches Reich, to už nám říkal Hitler, že jo. Já nevím taky, jak je možné, je to všechno obrácený na ruby. Evropani srdcem, což já jsem, nebudu říkat, že já nejsem, já jsem Evropan srdcem, bohužel budou muset zkousnout tu svoji lásku k rozdílné Evropě. Evropa je nádherná ve své každý rozdílnosti. Jedete do jednoho státu, bytě malej, přejedete ty hranice a je tam úplně jiná atmosféra. Přesně. To je to nádherný, evropanský. Podívejte se, na mým e-dnes blogu máte tam, to je fotka, kterou jsem fotil z Francie a zdravý rozum musí zvítězit. Já jsem myslel zdravý rozum v Evropě, ale bohužel on prohrává zdravý rozum v Evropě. Prohrává. No a podívejte se, oni třeba já nejsem schopen říkat věci tak jednostranně tvrdě, protože já jsem člověk, který zvažuje vždycky pro, proti, kam se vývoj může ubírat. Já třeba historicky, no já vlastně nebudu to na delší zase povídání, já vždycky, když jsem něco vítal a potom jsem viděl už v tom pravým zárodku, že to směřuje někam jinam, tak už jsem jaksi byl skeptický. Já jsem nehlasoval pro vstup do Evropské unie, ne. Ale jsem Evropán a mám rád Evropu ve svých jednotlivých zemích, jo. A Evropská unie, tak jak se teď chce budovat, tak to je Evropská unie, která mi připadá tak trošku jako, no ne tak úplně, ale jak už to chtěli budovat jiní, jo. Ano, já se na co narážíte. Když je uvedeme jeden z příkladů, na posledním zasedání Evropského parlamentu 18. května 2017 letošního roku se opět jednalo o migračních kvótách a komisař pro migraci Dimitris Avramopoulos prohlásil, že komise podá do měsíce žalobu na členské státy, které nepřebírají řádně uprchlíky podle bruselských kvót. Jak se z tohoto vyvázat jinak než vystoupením z tohoto diktátorského spolku? Tedy rozumní jsou pro, řekněme, stanovení referenda nebo uspořádání referenda pro ano. Vystoupení z EU? Bohužel už asi ano. Já jsem nechtěl vystupovat. Všechny moje příspěvky byly, ale toto je vrchol. Jo, jako prostě. To je vrchol, protože oni to nezvládli. Francie nezvládla svoji sociální politiku. Já znám spoustu lidí ve Francii, který by v životě nevolili Marine Le Pen nebo starýho Le Pen a Jean-Marie. Jasně. A jsou to lidi, kteří byli v těch regionálních, krajských nějakých věcech a vědějí, co jsou za problémy, jo, viděli, jo. No, já nevím, že co to je, kdo tady chce Evropu a evropanství zničit. Vrátit to zase, ona ta myšlenka byla dobrá, že jo, válka není už já nevím kolik let, 70 let, jo, to bylo dobrý. Ale proč chtějí pořád víc a víc? To je jako, když se říká, že tenhle ten miliardář už nebude krást, pač má dost peněz. Nemá. Už bude krást stovky milionů, ale miliardy, jako každej. A každej
každý chce furt toho něčeho, co má víc. A to je to samý Evropská unie, oni chtějí víc té moci. Proč? Proč nenechají ty státy, aby dobrovolně přistupovali k té evropské společnosti, aby dávali něco ze svého do toho celku a ne, aby ten celek nutně bral z těch států do svého centra. Kolik je tam v tom Bruselu nesmyslně zbytečných lidí, kolik peněz se tam utratí za nic, jak cestujou pořád z Bruselu do Štrasburku. Štrasburk, ano. Matky, ano. Všichni. No to jsou takový nesmysly, dejte to do nemocnic. My máme pořád, ještě pořád dobré zdravotnictví a my máme velký strach, rozumí, že to český zdravotnictví se zhroutí z mnoha důvodů. My máme mnoho lékařů na svých kandidátkách, jo, kteří toto sdílejí. Podívejte se, já jsem chtěl, nechtěl jsem vůbec jaksi lamentovat. My musíme věřit. Podívejte se, základním kamenem všeho práva je desatero božích přikázání. A základním pravidlem soužití mezi lidmi je láska bližnímu svému. Jo, proto, a říká se, víra tvá tě uzdraví. Tak musíme mít víru, naději, že to dobře dopadne, a lásku. Nesmíme mít nenávist. A jak jsem poznal třeba Adama Bartoše, on nemá nenávist. Jo. Oni pořád nenávistný, nebo tak on ji nemá. V podstatě oni projektují ty jejich vlastnosti na Adama, že? Oni jsou nenávistní. Ten Adam má fungující nádhernou rodinu, jak jsem viděl, jo. Bohužel nejraději bych byl, aby byla celá rodina někde na nějakých obrázkách, ale to si od ní nepřeju. To je klasická nádherná rodina, tak jak by měla být, jo. To všechno je takový, jaký by to mělo být, proto, a já jsem rád, že tam Adam v tom našem té platformě, řekněme tomu platforma rozumí, když je to strana rozumí a tak dále, je, protože on ty věci vzhledem k tomu, že už si to zažil, tu persekuci, tak on ty věci nazývá přesnějšími názvy, než je nazývám já. Já ty věci nazývám vždycky ze všech stran. Jo? Pohled na ty věci i z těch. Já nemám žádný třeba, mě vůbec nevadí, že jsou tady ti, kteří tu jsou z těch států, které jaksi se sem ty obyvatelé prostě násilím nějakým způsobem vlamují. Ta občanská společnost je dobrá, když je nějakým způsobem rozumně promíchaná. To je u nás, my můžeme zajít do té restaurace, oné restaurace. Máme tu Vietnamce, kteří nám dělají večerky, kde můžeme najít, nakoupit. To je fungující společnost. To je fungující multikulturální společnost. Jo. Ale to, co nám chtějí vnutit, to je nefungující společnost. Ta společnost nefunguje třeba už v té Francii, jo, kam já jezdím už od roku 90, každý rok. Jo, a vidím, jak to tam prostě, jak se to mění, jak se to dává na... Prostě ty lidi už nekomunikují. Dřív komunikovali, byl jsem na různých vernisážích, kde byla skutečně z každý té společnosti tam byl někdo a bylo to přátelství. To najednou jakoby přestalo. Když už mluvíme o tom antisemitismu, jakoby Bartošovým, Židé z Francie se stěhují pryč. Ano, to je pravda. Jo? Kdo si z toho z těch novinářů všimá tady u nás, jo, když čtí na Bartoše síru. A zrovna na Bartoše, to je legrace. No, ale... No, já nevím, já věřím, že Masaryk měl pravdu, když napsal Pravda vítězí. Masaryk, ten to myslel doopravdy, že pravda má zvítězit, může zvítězit. Tak, uvedu další citaci. Díky tomu, že už za pár let dosáhne NATO 70 let a díky tomu, že jsme schopni dosahovat konsenzus, tak máme krásných 70 let míru v Evropě, prohlásil děkan NATO Defense College v Římě František Myčánek před kamerami České televize. Probrali jsme tu Evropskou unii, jak se stavíte k NATO jako rozumní? No, podívejte se, já nevím, jak se staví jednotlivě, já vám řeknu, jak se staví strana zdravého rozumu.
tak nebudu uzurpovat jiné Jasně. názory. Strana zavého rozumu nyní rozumní a tak dále. Se staví k NATO tak, že zůstat NATO, ale samozřejmě žádný 2%, to je nesmysl, to je jenom na kšefty zbrojních firm, ale zároveň postavit podle amerického vzoru zase národní gardu. Národní garda, která by byla podřízena velení pouze prezidenta, konsignovaný, našeho prezidenta, konsignovaný s předsedou vlády, eventuálně s předsedou parlamentu, obou komor parlamentu, která by byla jenom na území naší republiky, měla by chránit naši republiku před vnějšími útoky. Samozřejmě by měla také být k dispozici při různých povodních a takových těch záležitostí. Zase bych to udělal podle amerického vzoru. Dobře, armáda, která je vnoto, a zároveň národní gard. Mimochodem, prezident Zeman se účastnil ve čtvrtek 25. května 2017 v Bruselu setkání nejvyšších představitelů států a vlád NATO. Jak byste vůbec hodnotil angažovanost prezidenta Zemana ve vládní krizi a podezření z vazeb na Andreje Babiše? Myslíte, že prezident Zeman sehrál stabilizační prvek jakýsi v uklidnění vládní krize u nás? Nejdříve si musíme říct, že prezident Zeman svoje názory říká neohroženě a zaplať pambu, že ho máme. Další věc je, že něco dělá nešikovně. A já už jsem to dokonce v České televizi, jsem to řekl v tom pořadu politický spektrum, jsem řekl, že Zemanova hůlka vrátila do hry Bohuslava Sobotku. Jo, rozumím, že on některými těmi kroky teďka v zvláštní krizi vládní jaksi neprospěl. On, víte co, já jsem to zažil. Něco podobného. My jsme v nějakým 81. roce byli na vrcholu, i když nám neuznali, že zlatý Slavík Víťa Vávra, dali nám na třetí, pač měl dlouhý vlasy a tak, tak jsem byl nafoukaný, tak jsem byl mladý, nafoukaný. Člověk, když má moc, jasně, byla pofidérní moc, ale byla to moc vyprodávat hokejový haly a takovýhle věci, tak prostě přestane být pokorný a skromný. Ano, ano, ano. To je chyba našeho pana prezidenta, že v určitých chvílích, on je nesmírně inteligentní, skutečně nesmírně, to je prostě inteligenční monstrum, dalo by se říct, jo. Ale někdy ta inteligence člověku dělá takovou určitou nadlidskost. Ano. Musíte to pořád kontrolovat pokorou, že tu inteligenci nemáte sám od sebe. Tu jste získal pro něco. A můžete ji užít pro dobro lidí, můžete ji omylem zahodit do koše a můžete ji užít pro zničení lidstva, což se nám teď ne v jeho případě, ale v jiných případech stává. Jo, naprosto nerozumné to přijímání těch neuprchlíků, ale těch migrantů, který, to je vlastně armáda svým způsobem. Budoucí armáda. Kdo toto řídí? Já to nechápu, kdy to je naprosto logický. Já můžu pomoct jednotlivému člověku někde, tam, kde je, ale nemůžu, podívejte se na mapu, ta Evropa malinká, ta Afrika obrovská, z Asie už tolik neprchají, dejme tomu, ale stejně, to přece nemůže ta Evropa vstřebat. Evropa vlastně svými fondy a prostředky pomáhá té Africe. Ovšem, když bude sama zničena, kdo jí pomůže té Africe? Nikdo. To je kolaps. Kdo to dělá? Kdo se snaží o kolaps světa? Přesně to jsou ty příčiny, které musíme hledat. Ale abychom se vrátili, dokončili ještě pana prezidenta Zemana. Jakou roli v tom všem hraje milost pro Jiřího Kajínka? Je to snaha o odvrácení pozornosti. Navíc prezident Zeman v roce 2013 ještě uvedl, že amnestii Kajínkovi neudělí, že by byl raději pro nové otevření případu. Tak jak hodnotíte tento obrat? Pozitivně, protože ať už byl Kajínek jakýkoliv, tak nebudu hodnotit, neumím, neznám to. Ale kdyby skutečně byl tím, co je dvojnásobným vrahem, tak by se nesnažil neustále na sebe upozorňovat.
To, že to teď prezident Zeman udělil v tuto chvíli, já myslím, že už to měl naplánováno déle. On, pan prezident, není úplně zdravý, že? A kdo by mu jiný, podívejte se, Havel mu chtěl dát tu milost, tak jsme se dočetli teďka. Klaus mu ji chtěl taky, no ale Zeman je odvážný, ten mu ji dá. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Rádio, zdraví vás Svítek od mikrofonu a v dnešním cyklu pořadu Hovory u Klábosnice je naším dnešním hostem magistr Petr Hanejk, předseda strany Zdravého rozumu a zároveň společného uskupení rozumných. My si dáme hudební pauzu a po hudební písničce budeme pokračovat v druhé polovině dnešního pořadu, takže zůstaňte s námi, jsme tu opět zpátky za zhruba 3-4 minuty. Hezký večer. Hezký dobrý den, vážené posluchačky a posluchači. Vracíme se zpátky v druhé polovině dnešního pořadu. Jsme tu opět v cyklu pořadu Hovory u Klábosnice. Jehož dnešním hostem je magistr Petr Hanejk, předseda strany Zdravého rozumu a zároveň společného uskupení rozumných. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Rádio. Zdraví vás Svítek. Pane Hanejku, vítejte u nás ještě jednou. Dobrý den. Tak, vrhneme se na další téma. Závazně obecné referendum, přímá volba a odvolatelnost politiků. Jaká je vaše představa o tomto mechanismu nebo institutu? Protože v podstatě se jedná o jakousi módně znějící frázi, kterou si po vzoru SPD vkládá do stanov téměř kde kdo, každá strana ukázející se o přízeň voličů letos na podzim. Ovšem, i když se o tom příliš neví, a vy jste to už zmiňoval v první polovině, strana Zdravého rozumu má tento institut v programu už od roku 2006. Takže jaká je vaše představa nastavení parametrů pro odvolatelnost politiků? No, podívejte se na takzvaný desatero zdravého rozumu, což není, je to na té stránce www.stranazdravehorozumu a to by už to tam máme opravdu léta letoucí. A naopak SPD to, nebo respektive SPD, už si to převzal od nás. Po minulých volbách, já nevím, Večerníček, to je Jan, nebo jak on se, Jaroslav Novák, říkal, Péťo, nezlob se na nás, my jsme tě vykradli. Já jsem říkal, to je dobrý. To je, no samozřejmě, že jo. Samozřejmě, že odvolatelnost politiku, ale i soudců. Zase americký systém, jo. Soudce po, teď nevíme, si 4 nebo po 5 letech je znova v tom městě volen. Jo, je zrovna tak jako šerif a tak dále. Protože ta neodvolatelnost soudců činí to, co je, to není potom nezávislost, ale je to někdy spupnost, tak jo. A co se týká politiku, odvolatelnost, to by se dalo dělat přesně tak jako volby, ale s vyšším kvórem, jo. To znamená, přímá volba by měla být při jakýkoliv účasti. Jak říkám, když se nestaráš o politiku a jdeš k volbám, seš, je to tvoje věc, je to tvoje věc. A tak, když tam jdou jiní a ty udělají jiný rozhodnutí, než ty by si chtěl, tak si se rozhod prostě do toho nestupovat. Čili při volbě žádné kvórum, třeba i 5%, jo, to je jedno, kdo přijde, ten přijde. Musí se to ovšem hlídat a referendum jenom v jednom dni, potom ve statistickém úřadě, kde se to počítá, ze všech stran, nebo prostě dohlížitele ze všech stran, jako to bylo dřív, aby byli při tom počítání u těch počítačů, do kterých to chodí. Podívejte se, já teďka odbočím. Dneska může vyhrát kdokoliv a když mu třeba, dejme tomu, kdyby vyhrál Babiš, těch 33%, nebo co, oni mu klidně umáznou 10, když tam nebudou mít. Jasně. Jo, to není problém. Vůbec prostě kliknete a není to tam. Tam by měli být zástupci všech v současné době kandidujících stran, aby si to hlídali. Takže to bylo do roku 2000, já nevím kolik, 2 nebo tak nějak. Potom to zrušili, no, prostě jako všechno, že jo, aby se mohlo všechno manipulovat. Takže, když volit jakýkoliv kvórum a když odvolat, tak dvojnásobný kvórum, než bylo ve volbách. Rozumíte? Kdyby přišlo volit na starostu 10% voličů, který by ho ustanovili starostou, tak kdyby ho chtěl někdo odvolat, tak by už muselo být 20% voličů. Protože tam můžou být určitý kliky, které zase mají jiný zájmy a kšefty a tak. Vždycky to kvórum pro odvolání dvakrát tak vyšší než pro volbu. To je chytré, to je rozumné. A vidíte, no, jsme stará závěr rozumu. jakým myslíte, že by to mělo dopad nebo vliv, protože někteří tvrdí, že v rámci těchto referend, ať se jedná o odvolatelnost politiků, přesně jak jste definoval různé zájmy skupin, lobbystických skupin a tak dále,
které se samozřejmě vyhrazují proti určitému kandidátovi, který jim příliš nekonvenuje, nevyhovuje, tak v podstatě referenda jako celonárodní otázky ohledně nějakých záležitostí týkajících se státu, o kterých si občané rozhodnou, že by o nich mohli hlasovat, tak někteří namítají, že by se konalo jedno referendum za druhým. Tak jak rozhodnout, co je důležité a co důležité není? No, podívejte se, zase bych nechtěl tady být na nějaký plovoucí kře a nevěda, co a jak. Já bych to okopíroval ze Švýcarska. To znamená? No, to znamená tak, že prostě já teďka nejsme u moci, tak já jsem analogický člověk. Já jsem vyrůstající v době analogu, to znamená, my jsme nahrávali jednu věc po druhý, sbory a tak dále. Jo. Já jednu věc dodělám, až tam budu, jo, tak se budu starat o to, jak to udělat. Když tam nejsem, tak je mi to k ničemu vědět, jak to udělat. Asi takhle, jo. Prostě tak, jak je to ve Švýcarsku, tak by se tam poslali experti, kteří by to udělali a udělali to, dali to do českého zákonodárství, tak, jak je to ve Švýcarsku. Pač tam ta přímá demokracie funguje naprosto perfektně. Tam ty lidi hlasují i tady se říká, no ty lidi jsou hloupí, ty nevědějí, co by. Ne, lidi ve své podstatě dohromady, ten součet těch všech lidských faktorů je pozitivnější než se zdá, jo, ve všem možným. A když lidi mají možnost skutečně rozhodovat, tak se ten dobrý názor se prosadí. To je v podstatě argumentace novodobé aristokracie, která se snaží podmanit moc, bojí se jakéhokoliv rozhodování lidí. Přesně tak. Pojďme na další téma. V České republice bylo v roce 2012 registrováno 721 054 zbraní, zatímco v roce 2015 784 938 kusů zbraní, což představuje nárůst o 63 884 zbraní. Ten trend je tedy jasný, občané České republiky kupují stále více zbraní. Dokonce Interpol už v roce 2013 uvedl, že jediný způsob, jak zastavit teroristické útoky, je umožnit občanům nosit zbraně. Ovšem, Evropský parlament ve hlasování 15. března 2017 chce omezovat práva členských zemí Evropské unie o nabývání a držení zbraní a stanovování vlastních legislativ pro držení těchto zbraní. Takže jaké máte řešení, aby se Evropská unie nevměšovala do naší legislativy o držení zbraní jako takových? Lze to vůbec nějak bez sankcí? No, to už jsme říkali předtím, že bohužel referendum o vystoupení z Evropské unie. Asi protože jedna blbost za druhou. Jo. Je v podstatě nejlepší zákon o vyzbrojování nebo o zbrojování obyvatelstva. Máme nejlepší v Evropě vůbec. Jo. Já bych řekl, na celém světě. No, a oni ten náš propracovaný zákon prostě, to je, nezlobte se, já to musím říct zase, to je zase ta velkopanská, ten velkopanský pohled na ty malé státy. Mm-hmm. Oni se nechtějí poučit, nechtějí studovat, podívejte se, my chceme třeba na malém Švýcarsku se od nich učit, ale ty veliký, ty Němci, Francouzi, ty se nechtějí od nás učit, oni přece vědí všechno nejlíp. Ne, tak my máme opravdu tvrdě na tom trvat, že ten náš zákon je dokonalý a prostě nepodřizovat se. A co se to, pokud já nevím, já tohle to fakt už nevím, já jsem docela věřil, že třeba se něco může změnit. Ale já nevím, jak prostě ty volby všude dopadají tak, aby se to nezměnilo. No jasně. Je to, já nechci být zase negativní, bože můj. Jasně. Je potřeba nepodat se strachu, stát rovně a jít rovně vpřed, jo, a nepodat se ani lžím, jako být opravdu pevnej, i když ty okolnosti tomu nenasvědčují, ono nakonec se dojde k tomu cíli vždycky. No, v podstatě u nás se má zkrátit doba platnosti zbrojního průkazu z 10 na 5 let. Také lékaři mají získat přístup do registru zbraní a větší pravomoce by měli mít i policisté. Já si vzpomínám, tuším v roce 2014, kdy se odehrál případ v Tanvaldu, kdy se napadený strach
srážce objektu bránil střelnou zbraní, vyvstala veřejná debata, obrovská veřejná debata o nepřiměřenosti nebo přiměřenosti obrany. Svou roli tam se hrála i tehdy Lenka Bradáčová dokonce. Co je podle vás nepřiměřená obrana? Podívejte se opět do desatera zdravého rozumu. My tam máme zrušení v tom původním, protože v tomhle tom k volbám je to trošku modifikovaný, jemnější těmi stranami. Máme v tomhle tom naprosto jasno zrušení zákona, nebo přesně já to teď neřeknu, o nepřiměřené obraně. Každý, kdo někoho nebo něčí majetek napadne, tak musí počítat s jakoukoliv odezvou napadaného, včetně té nejkrajnější. Opět je to podle amerického, texaského zákona. Když vám někdo vleze do baráku, tak ho zastřelíte a nikdo se neptá, proč jste ho zastřelil, neměl tam co dělat. Tak to bylo k tomuto, pojďme dál. Společnost Cínovecká deponie, kterou ovládá investiční skupina RSE miliardáře Karla Janečka, dostala od báňského úřadu poslední povolení k těžbě litia v odkaliště v krušnohorském Cínovci. Separace litních slít by mohla začít za 2 až za 3 roky. Ovšem nesrovnatelně vyšší nebezpečí spočívá v australské firmě, která už je jen 2 razítka od povolení k těžbě litia v hodnotě 3 bilionů korun, to znamená 3 tisíc miliard. Tak jak byste řešil znovu navrácení strategických přírodních surovin, jako je voda, elektřina, plyn, fosilní paliva, uhlí, anebo třeba právě litium zpět do státních rukou pro znovu získání státní suverenity, protože státní suverenita je jedno z ústředních témat vlastně strany zdravého rozumu dříve. Ano, my to tady přímo máme tady. Potravinová soběstačnost, to přečtu, jo? Ten náš bod číslo 6. Potravinová soběstačnost a bezpečnost jsou součástí nezávislosti a obrany schopnosti státu. Vodu, včetně její distribuce a nerostné bohatství, vrátit občanům této země. Zabránit drancování zdrojů strategických surovin litium. Čili prostě dekret, zákon, ústava, měnit ústavu. Nerostné bohatství a voda se nesmí privatizovat. Tady by vznikl problém, kdyby na Českou republiku byly vypsány mnohé arbitráže. Jak tohle řešit tak, abychom nebyli postihnuti právě mezinárodně? Já mám smlouvu jako hudební vydavatelství s jednou největší vlastně distribuční sítí internetových jako na kulturní statky. Tam je jeden bod. Veškerý spory se řeší u soudu v San Francisco, Kalifornia. Veškerý konec všelijakých arbitráří. Nic takového. Veškerý spory se soudí na území toho státu. Jehož se spor týká. To znamená, pokud se budeme soudit o litium, nebo o cokoliv, o prostě vytunelovaný OKD, tak se musí řešit OKD v Ostravě, litium v Ústí nad Labem a tak dále. Konec z těch arbitráří, který už od začátku nikdo si to neuvědomal. Od začátku nás uvrhli do otroctví. Ano. Ale tak to mají Američani, žádný arbitráže. U soudu toho jednotlivého státu, ne federálního, ty řešejí. U toho, jo, rozumíte, čili u soudu jednotlivého kraje, který potom se postupuje dál normálním tím způsobem soudním, jako je to u jiných kaus. Prostě normálně to vrátit, nebo zase opět to udělat podle té Ameriky, asi nemůžu pomoct. Ale by mě nikdo neříkal, že jsem jako nějaký přítel veliké Ameriky, ale prostě oni tohle to mají. Oni mají jasně chráněnou americkou společnost těmi zákony. A to prostě nepřekročíte. To samý udělat u nás. Já jsem vůbec byl úplně na začátku, když jsme tu stranu zakládali, jo. Tak jsem byl prostě okopírovat tu americkou ústavu úplně celkově. A jasně. A nevymýšlet nějaký nový kočkopsy, který se vymysleli. Jo. Vy jste se tu dotkl potravinové soběstačnosti. V minulých 5 letech jsme tu měli vyhozené 1,5 miliardy korun za kampaň na podporu a reklamu na české potraviny, kdy nejvyšší kontrolní úřad dospěl k závěru, že tyto peníze byly promrhány, jednoduše nebyly vynaloženy hospodárně. Českému spotřebiteli je evidentně tedy jedno, zda chroupé papriky z Maďarska nebo si pochutnává na řetkvičkách z Polska třeba. Velkou roli tu hraje také samozřejmě cena, které český zemědělec není schopen konkurovat.
roli tu hrají také samozřejmě dotace Evropské unie. Jaké máte řešení s cílem navýšení potravinové soběstačnosti České republiky minimálně v těch plodinách, které jsme si schopni vypěstovat úplně sami? No, tak to je zase, bych se podíval na francouzský zákony, kde ty supermarkety, tam ty obrovský hyper super nebo ty mega markety prostě musí mít ve svých regálech, já nevím kolik procent, 75 nebo kolik, francouzského zboží. Prostě ty, co jsou tady, chceš tady kšeftovat, tak budeš brát od českých subjektů. Nakonec jsou zdravější ty český subjekty, jo? Nemají tolik, protože vlastně ty věci, které my teďka kupujeme, my kupujeme jenom obal. Když se člověk podívá na to, na přísnost regulí, které byly za toho předchozího režimu, to dneska nenaplňuje skoro žádná potravina. Jo? Proto je tady, podívejte se, do roku 89 bylo 89 případů rakoviny slinivky v celém Československu. A dneska je to 3450 jenom v České republice. A čím to je? To je těma potravinama a dalšíma věcma. Podívejte se, nikdo k nám nebude přistupovat z těch korporací, které chtějí vydělávat, z nějaký čistý lásky k blížnímu svému. Oni tam jdou jenom, oni sem chodí kvůli kšeftu. Tak my prostě musíme být tvrdí proti nim a taky prostě chránit svoje obyvatelstvo. Samozřejmě můžete tady podnikat všichni, ale pod určitými zákony. A my ty zákony máme naprosto otevřený. Tady může přijít kdokoliv a vydolovat si tady, co chce. Jako myslím nejenom, jak tady píšeme ty reinvestice. Peníze jdou všechny pryč. Tady se prostě v podstatě skoro nic neinvestuje. Tady se staví furt nový a nový a prostě ne reinvestice jenom do svého vlastního kšeftu, já nevím těch to, ale měli by dál investovat, jdeme tomu zdravotnictví a tak, když tady podnikají a neplatí tady daně, platí někde venku, platí tady jenom ty DPHčka a tohle to, tak by měli z těch daní, tady by měli určitý daně odvádět na normální provoz českého státu, policii a tak dále. U nás se snižuje výměra plochy pro pěstování brambor z 80 na současných 65%, snižují se chovy prasat. Jednoduše zemědělství u nás je značně nelukrativní biznis, značně podhodnocený, kde tedy začít, když jen málo kdo chce tento typ činnosti vykonávat. Všechny ty prostě ty řetězce a tak, jo, prodejní, povinná percentič českých výrobků, přímo českých výrobků zde tedy vyprodukovaných. Ano, odkud je brát, když se snižují právě chovy prasat? Oni se hned zvýšejí, samozřejmě, protože když, podívejte se, když nějaký český, dejme tomu zpracovatelský subjekt chce se dostat do toho chainu, tak prostě má nepřekonatelný zábrany, který mu to neumožňují. Samozřejmě, když bude muset brát 75% z české produkce. Jo, samozřejmě produkce, která se tady dá vyprodukovat, to znamená maso, já nevím, brambory, obilí a tak dále, tak to bude úplně jinak, anebo to zavřou a půjdou pryč a tady vzniknou zase normální český včely a podobně. Měli bychom ještě ocitovat nějaké další klíčové, řekněme, programové priority, které jste si stanovili v rámci průsečíku dohod jednotlivých stran v rámci kandidátky rozumných, které považujete za důležité, abychom tu řekli. Zajistit financování dostupné a kvalitní zdravotnictví pro všechny. Tady je velký zase odliv lékařů. Podívejte se dřív, když někdo, no tady někdo vystuduje za naše peníze všech, jo? A mě v Německu už připravují na těch fakultách lékařských, už tam dávají inzeráty, že přijmou tamhle Weiligen, já nevím, něco. Jasně. Nebo co. Když tedy odejdeš, když se studovat na nějaký takový lukrativní obor, o který má zájem zahraniční, tedy jako lékařství, tak složit peníze na začátek, anebo se zavázat nějakým způsobem, že tady bude 10 roků vykonávat praxi. Uh-huh. A potom, až tou praxí vlastně zaplatí své studium, tak potom si může jít kam chce.
No to není možný, aby se tady za naše peníze vše studovalo. Ono se říká, že dřív se taky studovalo za naše peníze, no. Ale pokud někdo neemigroval, což bylo těžký, tak tady ty peníze zase vydělal zpátky, jo. Jasně. Dneska se za naše peníze studuje a fr ven a zůstávají akorát tady armáda sociologů, politiků, politických geografů a takových všelijakých nesmyslů, který akorát potom, aby se uživili, tak pomlouvají někoho, kdo opravdu něco dělá v tomto zem. Jo, kvalita našeho školství, jsme neříkali. Ano, školství, to je další věc. My máme opět české, ono se to nezdá, ale oni nás naučili za ta poslední léta říkat, my jsme všichni špatní a tak. Ale my máme nejlepší speciální školství, speciální pedagogy. To v podstatě nikde moc není. Byly speciální školy, potom, já nevím, jak se to teďka jmenují. Protože samozřejmě, ono to se vším spojený. Ta nekvalita stravy nám produkuje děti, který mají takové, to jsou nemoce, nebo já nevím, jak to přesně říct. Postižení. No, postižení, autismus a tak dále. Ano, ano, ano. Všechno vyžaduje speciální pedagogy, který umějí upoutat tyto děti ve školách. A oni zrušejí, oni chtějí zrušit a dá to do normálního školství. No, to přece je možný. Jo? To prostě potom nebude bavit nikoho. Ten bude z toho nešťastný, že nestačí. Jo, ten svým způsobem handicapovaný nějakým způsobem. Jasně. Myslím duševním. Samozřejmě handicapovaní fyzicky, tak to je něco jiného, ty normálně ve školství. Ale tak to je zase další nějaký atribut toho zničit tu českou společnost. Jo. Tohle z toho jejich, jak se tomu říká, inkluze. Zachovat praktické školy a systém speciálního školství, které je u nás na velmi vysoké úrovni. A zároveň ještě podpora české kultury. To jsme tady taky nemluvili. A jestli pak víte, která země vydělává po Velké Británii, já myslím, nebo stejně po Velké Británii a Spojených státech nejvíc na pop music? Netroufnu si odhadovat, nevím. Řekněte. Je to Švédsko. Švédsko, jo. Aha. Třeba i tady u nás ta Zeťová, nebo jak se jmenuje, Helena, zpívala takové hity, její největší. To si člověk myslel, že to jsou Angličani, to byli Švédové. Jo. Švédsko má 75% povinných hraní ve všech rádích, nejenom veřejnoprávních, ve všech médiích, švédský tvorby, ale může být s anglickými texty. To je přesně, jako jsme mluvili o tom zemědělství. Tam, kde je možnost konkurence, tam se něco děje. Jo, tak podpora české kultury, ať už je třeba s anglickým jazykem, jo, ale české kultury. Podívejte se, dneska v těch médiích máte ve veřejnoprávních, který my si platíme. A ono to jde všechno ven, to jsou 100 miliony, které jdou ven, to je přesně jako z těch chainů. Podpora české kultury přísným zákonodárstvím. Tak, aby byla česká kultura podporovaná. Zatím to funguje u filmů, to funguje. Jo, celkem. To jde, i když zase tam dejme tomu. No a podívejte se, jaký máme veliký osobnosti v současné době v tom filmu. Ten Jirka Strach, to je přece anděl páně a tak to je věc, která se může prodávat venku fantasticky. Jo, ale v muzice tady jsme úplně prostě propadli, protože jsme jakože demokratický, že tady všechno pustíme sem, ale ono se to pouští zase jenom kvůli kšeptu, aby všechno šlo ven, aby tady pokud možno nic nezůstalo. No v podstatě na Slovensku něco podobného uzákonili. Mám takový pocit, že 20 nebo 25% slovenské tvorby. No, to je správný, ale jako je toho málo. Jo, tam by minimálně. A stejně i tak, podívejte se, co se hraje, když jakože česky u nás v českých rádích. Hraje se tam Kristýna Horehroní, hraje se tam ta No Name. A z našich se hrajou furt ty Partizáni, jo. Partizáni, Činasky. No, ne, Činasky jsou dobrý. No. Činasky mají dobrý texty, jsou jej, že jsem zapomněl. Jasně. Ty nejsou a ty se ani nezúčastňují těch všelijakých, já nevím, výjezdu do Kyjeva na Majdan a takhle. Jo. No, tady Tomáš Klus, máme tady Krištofa, že další to nehrajou. No, Krištof už jako ne, ale Tomáš Klus je taky jako takovej trošku jiný. No. Jasně. No, já nebudu ty úderníky současný jmenovat. Ale... Jasně. Každopádně... Je to
jasný, kdo to je. Každopádně, pane Hanigu, myslím, že tímto bychom ukončili tu politickou část dnešního pořadu. V podstatě máte něco, co byste vzkázal lidem? Ještě jednu takovou věc. Mně, když vyšlo najevo, že budu spolupracovat s Národní demokracií, tak s Adamem Bartošem, Adamem Benjaminem Bartošem, důležitě druhý křestní jméno, tak mě nejenom spousta, ale všichni moji známí říkali, ty jsi se zbláznil, ty si zničíš svoje jméno, který jako máš jako ve všech možných sférách. A já jsem se nepodal. A teďka třeba i ty některé malé strany, ta jejich vedení, třeba který jsou tam s náma, těmi úteky mediálními se rozkolísají, třeba ten Úsvit by normálně s námi šel, ale bojí se teďka, to zrovna vyšlo včera, nebo kdy v Lidovkách na tom i Lidovky, takže mají i tak špatný to, tak ještě se nechtějí víc namočit. Ta vedení těch stran pod nátlakem by chtěli odstupovat, ale ty jejich členové, ty chtějí s námi jít, protože vědějí, že to je čistý. Mm. Čili já jsem se nepodal tomu nátlaku. Já i za cenu rizika, který je pro mě na té kulturní oblasti. Jako profesní a tak dále. Profesní a tak dále. Jsem se tomu nepodal, protože vždy jsem byl takovej, jako, že jsem se nepodával, já jsem za komunistů pětkrát mě lámali, abych šel do strany, protože jsem byl vždycky ten odborník, který tomu všemu, jako té profesi rozuměl. Nepodal jsem se. Prostě, ale ne z nějakých ideologických důvodů, řekl jsem, ne, já chci pracovat, tak nebyl jsem v žádných seznamech cibulkových a tak dále. Já jsem se nikdy nepodal. A já se nepodám ani tomu. A já bych byl rád, kdyby se lidé nepoddali lžím. Kdyby se nepoddali strachu, protože ten strach je uvrhne do ještě větších problémů, než mají teď. Když se člověk nebojí, tak i třeba když máte nějakou nemoc, když se jí nebojíte, tak máte šanci. Když se něčeho bojíte, tak šanci nemáte. A dostáváte se stále hlouběji a hlouběji do otroctví. Věřme si. To je nejdůležitější. A my máme takový heslo. Přinášíme naději beznadějné době. To si myslím, že je celkem trefné zakončení této politické části. Hovoří magistr Petr Hanik, předseda strany Zdravého rozumu a současně společného uskupení kandidátky rozumných, kteří budou kandidovat do voleb letošního podzimu roku 2017. A pojďme si lehce odpočinout od politiky. My jsme tu ze začátku zmínili vaši hudební kariéru. Vy jste vystudoval konzervatoř v Praze, obor varhany a dirigování a skladbu a studium jste završil na Hudební akademii muzických umění, obor skladba. A dlouhá léta jste působil jako redaktor Československého rozhlasu a kromě vaší kapely Maximum Petra Haniga jste objevil řadu zpěváků a umělců, jmenuji například Hanu Zaňákovou, kterou jste přejmenoval na Lucii Bílou, dále třeba Jakub Smolík, Petra Černocká nebo Zdeněk Izer a tak dále. Taková možná obvyklá otázka, když porovnáte mladé talenty dnes a mladé talenty před 40 lety, mají dnešní mladí, řekněme i neobjevení zpěváků, něco, co jejich o 40 let mladší kolegové neměli? No, ona je lepší technika, jo, ve všech možných oborech. Ta elektronická technika skýtá obrovské možnosti. Vy se dále co chcete tušovat, jo? Ale já bych řekl, ten talentovaný rezervoár naší země je stejný, jako byl. Jenže dneska to mají ty talenti daleko horší proniknout, protože prostě, dejme tomu v té hudbě, nejsou tam odborníci v těch médiích, oni hrají podle žebříčků západních a tak, zahraničních, teda ne západních, zahraničních. A nemají snahu vyhledávat nějaké nové talenty a většinou se talentem může stát někdo, kdo tady teď dřív to tak nebylo, že by já nevím, byly rodinné klany a jejich jako děti a tak se tam dostávali. Jasně, rozumím. Ale to se Lucka Bílá by v životě nemohla dneska jako začít, protože prostě ona byla jaksi z rodiny velmi řadový.
ale já jsem prostě v tom jejím zjevu a v tom hlasu jejím prostě objevil tehdy něco, co tady nebylo. Ona má, to málo kdo ví, ona, ten její hlas je složený z velmi příznivého složení alikvotních výsečí. To já vám nebudu říkat, ale prostě... Takže rejstříky. No, to je alikvoty, to máte, jako to, prostě to je složitý, to je hudebně vědecký obor. Takový, jo, ještě lepší to měla Věrka Špinarová, jo, ta prostě ten její hlas byl naprosto. No, existují třeba tak Anuška, dítě, Anuška Melenová, no, ta měla podobný hlas, ale prostě už se neprosadila, protože bylo v této době, jo, to prostě už se prosazují jenom ty, který jsou známí. Já si neříkám, že to je, že podívejte se, ve Švédsku se prosadí kde kdo, jo, protože tam je potřeba dolovat tom rezervoáru té společnosti a oni teda používají jiný zpěváky, tam to jde hlavně, protože oni zůstávají peníze na účtech skladatelů a skladatelských organizací. To se neví, to je daleko důležitější než zpěváci. Zpěváci jsou výkonní a ty nemají těch 75 let chránění a tak dále. To jsou složitý odborné věci. No každopádně, u nás máme spoustu talentovaných lidí, vynikajících muzikantů, opravdu třeba technická stránka doprovodných muzikantů je daleko vyšší, než to byla tehdy. Jo, že mají lepší nástroje, tak jo. Dřív byl problém si dovíst nějaký dobrý nástroj. No, ale ta možnost prezentace je prostě nemožná, skoro nemožná. No, a jinak, když jste říkal, ten Klus, on je zároveň herec, jo, třeba Krištof, nebo jak se jmenuje ten Krištof, ten jejich zpěvák, ten je taky herec. Teď se to vlastně dá se tam dostat jedině, když jste dobrý v jiném oboru. Jasně. Protože přímo v muzikálním oboru to je, dneska to je skoro nemožný, no. No já v podstatě, co dělám a co i hraju v rádiu je, třeba, že si hledám interprety, vědu si vždycky interprety, zpěváky, zpěvačky nebo kapely z českého slavíka a jdu od konce a v podstatě ti, kteří dostanou 100, 200, 300 hlasů, tak mnohdy produkují celkem i kvalitní muziku a já dost často hraju v rádích, než právě ti pořád samý známý, ať se jedná o Karla Gotta, já taky nechci jmenovat, já bych se nikoho nedotkl, ale v podstatě ti, kteří pořád rok co rok vítězí na těch čelních místech českého slavíka, v podstatě ale když jdete od konce, tak nalezáte mnohem pestřejší, rozmanitější muziku. Ono se taky dřív daleko víc na těch černých místech, teda na těch ne úplně na prvních, jo, ale měnili ty lidi, jo, protože přicházeli noví, teď jsou tam pořád nějak ty... Máte pravdu, já kolikrát se na mě obracejí lidi, protože mě znají jako objevitele, že jo, já jim říkám, no podívejte se, jste skvělá, ale já vám nemůžu pomoct, prostě ta doba je jiná, snažte se nějak jako někde přes ty okresní fóra, jo, to znamená na tancovačkách a tak. Jasně. Když jdete na tancovačky, tam najdete fantastický kapely, jo, třeba jako to, a ty se v tom neobjevějí, nebo když oni udělají nějaký hit, tak když ho mají oni, tak nic, a když to převezme někdo, ten jejich hit, tak najednou se hraje, jo. No, to je pravda. Prostě já jsem říkal, dneska, nebo donedávna už tak není, v těch 90. a 2000 letech, jo, byla demokracie v té politice a nebyla demokracie v té muzice. A za bolševika nebyla demokracie v politice, ale byla v té muzice. Jo. Mm-hmm. Pár lidí nesmělo a ty všichni jako měli možnost nějakým způsobem se někde někam propracovat. Jo. Byly festivaly, já jsem jezdil na rockový všelijaký, jak on se to jmenoval, rockfesty jsem tam dělal po roce vždycky, oni už to jsou staří fotrové taky dneska. Říkají, pane Hanik, vy jste nám tehdy hrozně pomohli. Zrovna včera jsem někoho potkal. Vy jste nám tehdy, já si říkám,
já už to nevím, jo. Ale já jsem vždycky hodnotil podle, jako opravdu, podle té kvality. A třeba když někdo hrál blbě basu, tak jsem mu vyčinil, že to má hrát jinak, jo, aby to bylo, aby podpořil tu melodickou linku a tak. Ano, ano, jasně. Já vás děkuju, že vyhledáte někoho z těch spodních příček, ale je málo, no. Já právě říkám, pokud to nebude uzákoněno nějakým procentem, a bohužel i u těch mých kolegů já narážím na nepochopení ty věci, že to by nebyla demokracie. No, jasně. Co pak někdo s náma demokraticky uvažuje? To je, nepůjdu do detailu, ale nikdo. To skutečně nikdo, to by stávali vrasy hrůzou, co se v tom biznisu může dít a vlastně co se vůbec neděje, protože tady je tolik talentů, my jsme opravdu talentovaná země, ve všem možným. Co Čech to muzikant? No nejenom to, v matematice. Můj syn je třeba špičkovým odborníkem ve Spojených státech, je profesorem na univerzitě, který ale bohužel politicky úplně na druhé straně, a jsem říkal, já tě vidím, jasně, jestli se ještě jednou budeš tak blbě volit. Lékaři, helejte se, mě ve Spojených státech jsem chytil takový kliště obrovský u velkých jezer, yeah, a přišel jsem tam někam na chirurgii, který mi to za těžký peníze vytáhli, a já jsem říkal, že bych potřeboval, on říkal, jen jeďte domů, vy tam máte lepší doktory než u nás. Já, mě učil jeden český chirurg na univerzitě, jo, jak skvěle. My máme opravdu, když se podíváte, máme stopu, českou stopu, řekneme českou, moravskou, slezskou a tak všude znatelnou. Proč pro boha my máme takový pocit, že my nic neumíme, že jsme malí, že to... My jsme ve svým podstatě malý národ, ale takový národ, který v hudbě zanechal tu jednu z největších stop, Antonín Dvořák. No to je přece neuvěřitelný. Podívejte se, malý národ Holandsko. Nic. Malý národ Česko. Antonín Dvořák. Bez jich Smetana není tak známý, ale Vltavu zná každý. Dokonce izraelská hymna je Vltava, že jo? Od Smetany. No, Leoš Janáček, že? Janáček. Bohuslav Martinů. A další a další. My jsme vymysleli slovo robot, že jo? Karel Čapek. V literatuře Švejk a tak dále. No, my jsme velmi. A buďme si vědomi toho, že jsme příslušníci velmoci. Nejenom kulturní, ale i v jednotlivých oborech. A to by se měli. Bohužel, ale naši politici nejsou vždy, nebo skoro nikdy, představiteli té velmoci. Neumějí řeči, nedokážou se domluvit. Podívejte se, já kdyby byl tamhle někde na nějakým sněmu v Bruselu, no já bych s těma lidma mluvil tak, jako mluvím česky, říká, neblbni ty hovado, no. To chceš tady to, jako bych řekl. A když on neumí ten jeden a musí mít na všechno dobrý den překladatele, jo, tak jak se můžete domluvit, jo. Jasně. Prostě je to hrozný, co ty naši lidi volejí za, ježíš, co bych řekl, on se to skoro volejí za a tak dále, jo. Jenom, když se ještě vrátíme k té muzice, jak byste hodnotil dnešní popovou scénu? Samozřejmě ty požadavky na aranže, na zvuk, na techniky zpěvu jsou kapku jiné, ale pořád záleží na chytlavosti melodie, jak vstoupí lidem do povědomí, jak se jim uchytí v hlavě. Myslíte, že to je jediné kritérium pro úspěšnou písničku? No to je základ, myšlenka je vždycky základ. No podívejte se, já jsem třeba jednu ze svých nejznámějších věcí složil 3 dny po operaci žlučníku a psal jsem to na toaletní papír, pač tam nic nebylo. Jako noci, jo. Ale měl jsem tu myšlenku, to další už se tam potom udělalo. Jo. Myšlenka je základ všeho, idea. A proto jsem strašně rád, že jsme se spojili dohromady, rozumní, s národní demokracií, s
se Změnou pro lidi, s Demokratickou stranou zelených a dalšími, že pod jednotnou myšlenkou nejdeme za peníze, jdeme za myšlenkou. A to je důležitý ve všem. V politice, v umění, ve všem. Vezměme si třeba Lucii Bílou nebo Jakuba Smulíka. Každému interpretovi se musí skládat jak melodie, tak i text takzvaně na míru, což je Lucka Bílá by jenom těžko mohla zpívat songy třeba od Jakuba Smulíka, že jo, nebo naopak. Záleží také na tónině, na předpokladu technické hlasové zdatnosti zpěváka. Někdo raději pomalejší srdcovky, někomu vyhovuje zase rychlejší tempo a tak dále. Jak moc se musí takový hitmaker jako vy vcítit do osobnosti zpěváka, pro kterého skladbu skládá? Je tohle hledisko velmi důležité, myslíte? Ono je to tak trošku jakoby vztah mezi partnery. Jo. Mm. Vy se musíte do té osobnosti, do jejího hlasu, do její barvy hlasu, do jejího přednesu zamilovat. Jo, a proto já měl problémy s těmi, protože já jsem přesně viděl ten výsledný produkt tím, jo. A kolikrát ten, přece jenom ten zpěvák je nástroj, jo. Jo, není ta myšlenka, jo. Jenom málo kdo, třeba Jacques Brel francouzský, nebo Charles Aznavour a tak dále, tam je ta, a nebo u nás Hanna Hegerová, s kterou jsem taky jezdil, jo, taky jo. Jsem pro ní postavil Smithsový kvarteto a jezdili jsme asi rok, vynikající, to jsem jezdil nejraději, jo, to bylo, protože já jsem vlastně vážně, jak vy jste ani ještě neřekl, že já měl velký úspěch se svojí symfonií, která byla ve světovém kontextu jako naprosto revoluční. V roce 79 jsem měl ve Dvořákově síni domů umělců svou velkou symfonii pro 3 syntezátory, 6 hráčů na bicí a velký symfonický orchestr, to dirigoval Mario Kremenc. Mm-hmm. A já jsem poprvně ve vážné muzice použil syntezátory a vlastně aleatoriku vycházející z jazzové muziky. A naopak zase v albu Město R, to je... Jo, to je ten dodekafonický systém, že jo? No, to zase jsem použil poprvně ještě daleko před západními. V roce 70 jsem použil, ano, dodekafony, aleatoriku, církevní tóněny. No, jasně. A to bylo zase v té pop music moje veliká, jako to jsem dělal strašně zapálení a rád, jo, to Město R. I když zase Michal Prokop je úplně jinde politicky, rozumíte? Ano. Můžete směšovat tu uměleckou stránku a tu, no a například jeden z těch syntezátorů, hráčů na syntezátor, byl Michal Kocáb na tý místě. Aha. Absolutně jinde, jo. A já jsem se s ním potkal na nějaký takový skladatelský schůzi valný hromadě. Já mu říkám, hele, jestli pak víš, že straka v hrsti, že já jsem to pustil do éteru v tom pořadu Rytmus pohledu světa populární hudby den předtím, než jste byli zakázaný. On říká, aha, to seš ty, který zachránil to LPčko. Jo, já jsem dělal tak... No to bylo vydaný k toho Suprafonu, ne? To LPčko, to Město R. No to Město R, já teďka mluvím, to Město R je moje s Prokopem, že jo. No. To teď znova vyšlo, no já myslím, že to je vyprodaný docela, vyšlo to i na té dlouhé desce, na té LPčku, i na tom Cčku a bylo to na několika koncertech živých pod Hradem, rokový festival pod Hradem Rocket se symfoniákem, no já jsem si to užil, já mám strašně rád muziku, když je dohromady se symfoniákem, jo, ale když je to opravdu, když je to, dneska se hrajou, jenom tam jsou ženský, který tahají smice, kila, není symfoniák, že jo, když je to zkomponovaný už pro ten faktor toho symfonického orchestru, což já jsem Město R dělal. No. No, jinak mě zase ještě další kapely, zase jsem ani nevěděl, že jsem jim to nahrával, nějaký Beatings, to bylo podobný a tak z tehdejší doby. Člověk si všechno nepamatuje. Ve Velké Británii jsem psal taky pro různý zpěváky aranže, protože já jsem byl ten, který v Londýně uměl nejlíp symfoniák, jo, Big Beatu. To bylo v tom 68. ještě? No, 68, 69. Já už jsem, já jsem začal Pastýři, to bylo první moje uskupení, kde hrál třeba na kytaru Karel Wagner. On říkal, že já jsem byl jeho první kapelník. A to bylo taky s velkým orchestrem. Já mám rád velký orchestry, no.
Mimochodem, přihodilo se vám někdy, že byste pro někoho složil super skladbu, parádní melodii, chytlavou, skvělý text, ohromně se vám písnička líbila, ale přesto z nějakého důvodu na to publikum nezapůsobila a takzvaně zapadla, stal se z toho tuctový šlágr. Stalo se vám to někdy, protože člověk může složit nějakou melodii, ta se mu zdá úplně bezvadná, ale prostě ty lidi to nějak nevezmou z nějakého důvodu. To je taková alchymie trošku. Mně se to nestalo. Já vám řeknu hned proč. To se budete smát. No. Vždycky, když jsem něco napsal, tak jsem to dal poslechnout muzikantům. Dřív byly přece singly, jo. Ačko, jo. Bčko, jo. Jo, ano. Ačku byl hit, na Bčku byl, co se vezlo sebou. A když se to líbilo muzikantům, tak jsem to zákonitě dal na Bčko. Aha. Když říkal, Ježíš, máte hrozně, jak jsem to dal na Ačko. Že to se líbí lidem, to se nemusí líbit muzikantům. To se zákonitě nelíbí muzikantům. Aha. Zákonitě, jo. Takže když jsem třeba na první album Vávry, helejte, říkáte všichni říkáte furt Lucie Bílá. Vávra bylo to největší, jo. Moje takový zlatý období. První Vávlovo LP se prodalo 250 000. A tam byl jeden hit za druhým, jo. Tam. A druhý už jsem byl nafoukanej, jo. A už jsem tam psal umění takzvaný. A už se tolik neprodávalo, jenom 120 000. Jo, rozumím. Jo, musíte být pokornej. A když chcete něco, tak musíte psát pro lidi. A není to kvůli penězům, je to kvůli tomu, aby to lidi přijali za svý. Třeba lidi nejvíc přijali za svý a říkají, že pořád pláčou, když to slyšejí dívku ze Žmankové návsi, jo, co zpíval Vávra. Myslím, že to je tam taky, že to někde je natočený a zpívám to i já na svých albech takových. To je skutečný příběh. Jo. No, ještě, víte, koho jsem ještě objevil? Janu Kratochvílovou. Má takový zvláštní hlas trošku, to, co vás upoutalo? No, ona měla dobrý hlas, ale bylo číslo vždycky. Janu Kratochvílová, potom ten Ronny Marton, vidíte, že my nejsme nějak xenofobní. Ronny Marton byl první vlastně multikulturní zpěvák u nás. A Strmany Tatrmany Melou, že jo, všichni. No, potom Lenka Kořínková jako zpěvačka, Zuzana Stírská, taky ta teď zpívá to gospel, že jo, gospel song. Jo, to hodně lidí, teď jsem Standa Procházka mladší, to bylo zase pro školní děti, velký hity, celá škola už to ví, maturitní léto a tak. Proto asi třeba ti kritici, to je taky další věc, když se třeba lidem něco hodně líbí, něco opravdu favorizují, nějaký song, který opravdu, řekněme, rezonuje mezi lidmi, tak kritici to většinou strhají. A to je právě to, že kritici to hodnotí odborně, podle odborných kritérií, zatímco lidi podle jednoduchého líbí, nelíbí. No, tak vy tady znáte nějaký kritiky? To je otázka taková odvážná. Kritik se říká, že kritik kritizuje a sám neumí, tak nevím. Kritik by měl mít vzdělání, alespoň na hudební vědě, jako tehdy to bylo v Melodii, jo, třeba. Kdo pak má vzdělání hudební z těch kritiků? To, že má doma, já nevím, 10 000 CDček ze zahraničí, to ještě z něho kritika nedělá. No, já třeba kritikem by mohl být Otomar Kvěch, který ho zase nikdo nezná. Jo. To je vysoce vzdělaný člověk a rozumí. A nikdo, on neudělá žádný prostě článek od něj, nebo tak. No, to je to samý, jako prostě kdo začne psát, tak je kritik, jo. No, já bych docela rád, jako podívejte se, co je vlastně docela paradoxem. Já, který vymyslel tolik zpěváků, který prostě i pomohl třeba souborům, s kterým jsem nic neměl, jako Fleret, nebo Vlastu Redlovi, jako Křupavý syn. Já nejsem ani v té akademii populární hudby, která dělá ty anděly. Mě tam nikdo nepozval, že bych to hodnotil. Třeba bych to nějak hodnotil jinak, než se chce, nebo já nevím. No, tak teď už vás tuplem nepozvou, když spolupracujete s Adamem. Takže. Já, mně to jedno, jo, ale... Jasně, je to paradox takový, paradox. Ale já jsem se vás, pane Hanigu, ještě zeptat. Je známé, že v komerčních rádích jsou nasmluvané songy s producenty, rotují tady playlist každé 2 hodiny a není tady žádnou výjimkou, že tam uslyšíte jednu písničku i několikrát denně.
Ale takový fenomén je, že lidé tyto komerční rádia poslouchají spíše jako kulisu doma, v autě, v restauracích, než aby se vyloženě soustředili na tu muziku. Čím myslíte, že to je, že je dnes často muzika vnímaná jako vata, vákuum, jako výplň k nějaké činnosti? Degraduje dnes muzika, stává se z ní takový jakýsi spotřební artikl, který si párkrát poslechneme a zahodíme ho? No tak víte, co to bylo vždycky. Muzika, zvláště pop music, je doplňující artikl. Jo, to bylo vždycky, na to bych, ale nebylo tolik zaplavení, jo, toho, když jdete do velkých, když jdete do velkých nákupních středisek, tak na záchodě vám hrajou jazz. No, to je pravda. No, ten Václav Klaus hrál jazz na hradě a teďka jdete na záchod. On tam pozýval největší esa světovýho jazzu, jo, tak na ten hrad. Tomu nikdo neuzná, ale to je fakt, to je jeho veliká taky zásluha, že jsme se tady mohli seznámit s někým, kdo za rok umřel, jako s velkými legendami a tak, jo. Jasně. A tak, a teď je to hraný na záchodek. No, no jasně, no, jasně. Tak hrajte to, prostě dneska je všechno spotřební, dneska je, no všechno je spotřební, no. Tak jistě, hrajte se, my nemůžeme věci, jsme rozumní, my nemůžeme věci měnit ohýbáním přes kolena. Všechno, proto jsme rozumní, že to musí mít svoji analogickou cestu. On, sice jsem pro něho nikdy nic nepsal, ale Pavel Bobek zpívá taky písničku I cesta je cíl. A to je náš úděl. Cesta je cíl. Když k tomu cíli dojdem, tím lépe. Hovoří magistr Petr Hanik, předseda strany Zdravého rozumu a zároveň předseda společného uskupení Rozumí, kteří budou kandidovat a ucházet se o přízeň voličů ve volby České republiky do parlamentu tento podzim. Pane Haniku, já vám moc děkuji za rozhovor, za váš čas, a že jsme si popovídali o základních programových prioritách Rozumných, a pokud bude samozřejmě něco nového, tak vás budu velmi rád opět zpovídat u nás ve studiu na Svobodném vysílači. Já vám děkuji za pozvání a přeji vám, ať vás poslouchá co nejvíc lidí. Vím, že vy budete také zásluhou určitě. Poslouchali jste Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio a s přáním příjemného poslechu dalších pořadů se s vámi pro dnešek loučím. Hezký večer.